Kapitola, sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 9, cvičení 2, přečteme si zadání. Správnou možnost označte křížkem. K řešení úkolů použijte obrázek. Jdeme číst první výrok a vybereme, zda je pravdivý nebo ne. 1 kg brambor je v zelenině o 6 korun dražší než na tržnici. Musím jít do zeleniny a na tržnici a budou mě zajímat brambory. Jdu do zeleniny, zajímají mě brambory. Zelenině jsou za 8 korun. Trošku si to tady zapíši. Potom jdu do tržnice, zase mě zajímají brambory. A tady jsou za 6 korun. 8 minus 6 rovná se 2. Ale tady se píše o 6 korun dražší. Ne, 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 pouze o dvě. Nesouhlasím s tímto výrokem. Zaškrtnu ne. Jdu na druhý výrok. Na tržnici zaplatím za jeden kilogram brambor a jeden kilogram mrkve 14 korun. Nyní půjdu pouze na tržnici. Zajímají mě jak brambory, tak mrkev. Jdu na tržnici. Brambory, ty už jsem zjišťoval, 6 korun. Mrkev jsem ještě nezjišťoval, 9 korun. Mám zjistit, kolik dohromady. 6 plus 9, to je to samé jako 9 plus 6, 15, ale tady je napsáno 14. Takže zase nesouhlasím s tímto výrokem. Za brambory a za Mrkev na tržnici zaplatím 15 korun, ne 14. Tak, ještě jednou si vyměním pastelku a podívám se na třetí výrok. 1 kilogram mrkve je u skrblíka o 10 korun dražší než na tržnici. Takže musím jít ke skrblíkovi a na tržnici a zajímá mě mrkev. U skrblíka jsem ještě nebyl, takže tady zjišťuji mrkev za 19. A na tržnici, mrkev, tady jsem byl za 9. 19 minus 9 rovná se 10. Podívám se, ano, tentokrát je to správně. U skrblíka je mrkev o 10 korun dražší než na tržnici. Zaškrtávám. Ano, no a pro ukázku nám to stačilo. Ještě zkontroluji řešení. Zelená, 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 nespletli jsme se. No, to by bylo. Takže vy, prosím vás, pozorně čtěte, vybírejte správné informace a počítejte také správně.